Ahoj, jsem Maki a vítám vás se další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Christmas story, takže jsem trošku na to i oblečená, nebo oblečená, mám jenom jako tu čepku, aby to bylo trošku tematické. A zajímá mě, co dneska vlastně tam budeme mít v tom story. Jestli to bude takové poklidné, vánoční story, nebo zabijácký, no to asi ne. Ale zjistíme to. Těžko říct, ale mně se hrozně líbí, jak ty v podstatě máš to udělané, že když můžeš bruslit, hele, když se rozejdeš, jo, jo. Tak a... Já jsem původně myslela, že mám jenom klasický boty, protože co si budem zrovna ty brusle, jako nejsou až tak jako tolik vidět, jo, že tam máte prostě ty nože na těch bruslích. Tohle ten rok by se strašně taky zajezdila na bruslích, minulý rok jsme vlastně nebyli, myslím. Tak jdem sem, pojď. Ale tak to. To je Polární Express. Polární Express. O tom jsme se myslím, že bavili minulý rok. O týhletý pohádce, jednu dobu to nedávali, když vlastně to vyšlo, tak to nedávali nějaký ten pátek nebo nějaký ten rok a pak to zase začali pár let nazpátek, to teprve zase začali dávat. No a tady vlastně asi jako máme prostě jenom klasickou místo, hezká sedačka celkem s křesílkem. Krása. Ale vypadá to zajímavě. Jo, stromeček úžasný. Jinak můžete mi napsat do komentářů, jestli kdo z vás už jakoby teďka máte vánoční stromeček. Přiznám se, my s Vendou jsme si už taky postavili vlastně týden před. Vlastně před týdnem v podstatě skoro už to bude. Nevím, kdy to vyjde, ale řekla bych, že to už je takový ten týden. A většinou vždycky u mě i u Vendy byl zvykem vždycky až toho 24. Ale řekli jsme si, že dokud takhle s Vendou, jsme jenom my dva, tak si to budeme stavit, kdy chcem a prostě si chcem ten vánoční stromeček užít, takže já tamhle na něj úplně krásně čučím. Musím říct, že tenhle ten rok se nám povedl víc než minulý rok. Jo, Maki. Pyšná. Jinak, co se to děje? Barák se začal najednou otřásat. To je fakt divný. Slyším vlak, to jako máme vedle sebe jako vlakový nádraží nebo vlaky nebo co? No, mně přijde, že to je fakt něco v tom stylu, jako byl Polární Express ten film, já nevím, jestli jsi to viděla, já si ho už nepamatuju skoro já moc, ho ale... Oh, Roblox Express! Vlastně tam je to tak, že kluk nevěří na Vánoce, nebo jakože vůbec je nějaký Santa a tak a neslyší rolničky a vlastně z ničeho nic se právě v noci jednou probudí takhle a najednou tam je prostě tohle ten Express, on tam nastoupí, má vlastně lístek, který vlastně pak ztratí a pak na konci teda věří Vánocům a slyší rolničky a pak zjistí, že vlastně rodiče neslyší rolničky, takže jakoby na ty Vánoce už nevěří nebo na toho Santu, co on Aha, mají. Okay. Taková rychlo představení Vánočního expresu. Rychlo vysvětlení. Ano, rychlo vysvětlení. Co tady budeme dělat, jinak tady je strašně hezký takovýhle ten altánek s těma vánočními dárkama. Jo. Ale to vypadá fakt zajímavě zatím, jakože fakt... Jsme tam. Máme tady průvodčího, tam byl strašně divný průvodčí, nebo mě se aspoň jako respektive jako fakt nelíbil. A vlastně tady jsme potkali nějakou tu holčinu, s novou pletí a pak takovýho toho kluka, který moc nemluví v podstatě, kdyby neměl skoro žádný kamarády, nebo takový jako v ústraní. A my si můžeme dokonce i sednout. Tak jo, tak sedíme naproti sobě. A máme krásný zlatý lístek máme. O, počkej, a máme a jo. Baseballku, takže podle mě tady někoho budeme i třískat, jak je zvykem. A máme tady dokonce i party. Hele. Jo, dostali jsme tu horkou čokoládu. Horkou čokoládu s marshmallownama. Měli jste to někdy, já teda ne. Jo, hele, máš úkol si vzít, jakože dát si, jo, takže fakt jako dej si radši kdyby náhodou, jo. Ale všimni si teďko na té horké čokoládě, co on tam máš na tom stole, tak tam oni tam mají smajlíky na tom. Jo, to jsem si všimla. To je hustý. Já jsem si radši šla hezky sednout jako jinam, kdyby náhodou, že jo, známe to, vždycky radši všude sedíme, všude kamkoliv jdeme, kdyby jsme náhodou jako umřeli, což nechceme. A já budu na tebe stát, ne. Jo, klidně stůj. Ne, nikdy jsem tuhle kombinaci horký čokolády s marshmallownama neměla. Horkou čokoládu jsem měla naposledy tak před 10 lety na základní škole. Tam byl automat úplně jako strašně starý, ale ta čokoláda nechutnala. Z jiný automatu mi to zatím nejelo. Takže jsme do něčeho, Maki, narazili. Do něčeho jsme narazili. Ani teďka, jak mluvím o té čokoládě, lidi, já se přiznám, já mám tady vedle sebe tu obří milku a mám na ní strašnou chuť, jo. Ale nechci tady dělat takový ten šustivý bordel, že to otvírám a dávám si čokoládu. Ježiši. Takže tady. Oh, hele, to je nějaký zlej Santa.
Zlej Santa i jakoby ten, neměl by být ten elf menší? Nevím, ale Maki? Většinou to tak je jako, no. Pojď ke mně, uděláme si fotku u toho, u vlaku. U vlaku, tady žádný vlak není. A co je před tebou? Jo, myslíš, tohle ten vlak, sorry. Počkej, možná jinam, ej, tudy hezky, tak. Jako, já se bár říkám, že jaký to nevidí snad vlak. Sorry, já koukala už jako na druhou stranu na toho Santu. Jinak, asi zatím, co si tak jako matně vzpomínám, tak zlej Santa, takže my tady budeme třískat ty. Pozor, to je morbidní. Musíš zabít ty jeho jeleny, nebo co to je, soby teda, pardon. Jeleny, takže máme jeleny. Dobře, celkem dost ubírají, nebudu... Aby jo, jeden mrtvej. Dobře, teďka jsem chtěla říct, že jediný Santa, který je jako zlej, tak je ve Futuramě, co si tak vzpomínám, ten robotický, který se vlastně o Vánocích, že všichni zlobili a chce vlastně všechny jako v podstatě zabít. Tak to. Jo, no. Vrátila jsme se teda zpátky, budeš kontrolovat prosím jako ty zlatý tikety? Asi ne, ale jinak prosím tě, ta čokoláda evidentně ti dává jako HPčka, jo, takže když tak se můžeš aspoň jako nabrat HPčka trošičku. Mně teda, já jsem měl úplně minimum, jo, a už mám skoro polovinu za chvilku. Mně asi nic nepřidává. Přidává, ty jsi měla ve žlutých, jsem koukal. Jo. A už máš zelenou. Dobře. Já takhle jako, jo, asi jo, bo trošičku, o pidi, to jako je, jde nahoru. Dobře, tak budeme chlastat čokoládu, co můžeme, ať máme prostě zase plný jápka, což je celkem fajn, že jo, většinou vždycky dostanete nějakou věc a když ji jako sežerete, tak už to je v háji a už ji prostě nebudete mít, jo, prostě je vaše chyba. Jinak tohoto je prej jediná moje šance, jakože tohleto je poslední zastávka, kam jako nás ten vlak mohl prostě dovést. A tohleto by prej měl být vles na severní pól. Kam máme skočit, takže si budeme muset vybrat, jestli doprava či doleva. No a prej, že zlej Santa dal někde trapku a máme si rozhodnout, jakou dourou půjdem. No, teďka jsem to neřekl, že jo? Pardon. Já nevím kudy. To já taky ne. Já fakt nevím. To je v háji. Jdem doprava, nevím. A co když umřeš? Dobrý, pojď doprava. Dobrý. Takový to, jak skočil vlastně ten týpek, tak úplně, on neumřel, tak možná to bude správná cesta. Já tam jsem to tak viděl. Jo. Tam je ta továrna. Aha, obíčko, jasně. Ale teďka, jako, jo. Fajn to je, no. Já úplně jak jsem jednou začal ztrácet vlastně ten led a já nedou, víte, tam je černo, po kče máš jako skákat. Poďouře, Maky. No, zatím to tak vypadalo. Celkem je to tady daleko od sebe, ale jo, dobrý, no. Zvládneme to. Už jsme jenom 3 za 4, takže týpek asi buď spadnou tady na tom bičku, anebo spadnou do špatné díry. Je, moc se neobjevil. Jo, to je ten třetí, ano. Celkem dost času na to, že to je fakt takový kratonký. Uvidíme, co nás bude čekat jakoby dál, takže my si počkáme těch 15 sekund, nebudeme čekat, že jo, a počkáme se. Očividně jsme se dostali teda jako přes tu továrnu někam do malý vesničky, kde asi budou žít ty naše malí elfové, nebo tady jsou respektive větší než my. Ale ty baráčky jsou teda kouzelný. Trošku mi to teďka připomíná, pokud jste viděli Simpsonovi, jak tam jsou takový ty elfové, nebo jestli to jsou elfové, ty jogejové, jak jezdí na těch koních. Jogejové, myslíš? Jo. Tak, jak oni tam bydlí jakoby vlastně ve staj, dole a mají jako tam ten velký strom. Tak něco podobného mi to připomíná, sice do háje. Do nich! Sice to není strom, ale ty baráčky vypadají strašně kouzelně, jak jsou jakoby strašně malinký, jo, když se na to jakoby podíváte. Jeden mrtvej, dobrý. Máme. Jinak tohle je strašně morbidní, takže kdo má rád jako losy, tak sorry. Soby, ne? Takže já mám jelena, ty máš soba, jo? No, toho, ty máš losa, jo? Jsem možná na tom furt líp vedle. Cože? Jelen je fakt hodně vedle. Jinak klas tam opět čokoládu, jo, a my jdeme Santu osvobodit. Jasně, takže někdo se za něj vydává. Mhm, no a jak se tam jako dostaneme? Jako dostaneme se tam v pohodě, nebo očividně? Prejže ten průvodčí zná cestu skrze tu továrnu a tam se k němu jako nějak dostaneme, jo, takže... Přes továrnu do baráku se dostaneme. Tam žádná továrna nebyla. Hustý.
Oh nice, já už mám i plný hápka zase. Jo, takže jsem rád. Já ještě chlastám, dobře. Teďka normálně vidím úplně takový ty balíky, jak přesně takhle jakoby putujou dál, tak to taky je koustý. Třeba to tak prostě někde funguje. Chápu. Jdem tam, dobrý. Maki? Ty jsi taky umřela? Jo. Ne! Tak kdo čekal, jako, že umřeš hned na první pokus? Dal jsem si revive a spavnul jsem se u Santy. Já taky. Hej, jak tam je? Teda jako co si budem, dost drahý, teďka se mi trochu laguje webka, nevadí, dost drahý a na to, že jako vlastně máte plný hápka a zabije vás to prostě jako jenom, že se dotknete, tak co to je? Jo, taky si jako říkám, no, tam by to mělo být o tom, že prostě jako se ti uberou třeba, nějaký no, trošku, no. Jedna třetina, že máte jako větší pokusy a můžete si to během toho jako rychle ještě vychlastat tu čokoládu, jinak už tu čokoládu nemáme. Takže fakt? Jako a jo, ne! Rip, ani ticket nemáme. A tak to jsme teda vřítí, no. Ne, tak snad už tady nic nebude, sakra, ještě tady něco. Co máme najít? Teďka mluvíš a teďka se normálně probudí a bude to ten zlej z Hunta. Dobře, třeba to samé. Doufám, že ne. No jako zatím nemá oči, jo, je to divný. Takový no. Jako evil Santa. No jasný. Dobře. Jo, máme najít nějaký nůžky, prej. No jasný. Aby jsme ho odstřihli. Hledáme. Tady jsou vzadu. Mám je. Našla jsem je, jo. Sakra, jsme chtěli. Yeah. Oho, už má oči. Už má oči. Má dokonce jim baťůžek. Víš, Maki, my jsme totiž použili ty nůžky na to, aby jsme mu udělali oči, takže my jsme mu tam tou jako špičkou tak udělali děuru. Ano, a pak jsme mu tam dali prostě nějaký, já nevím, kuličky a to jsou jako oči. Jo, rozhodně. Jinak teďka bych očekávala, že Santa jako přiletí, ne dobře, tak ne, tak zlej Santa odletí. Zajímavý. Nebo ne? Podle mě s ním teďka byl nějaký fight zase, ne? Jak jako velký teďka s ním mám. Jo, zase jdeme. Ale zase už nemáme jako bacha, dávej si bacha. Teďka zajímavý, že teďka mi neumírají. Až teď. Rychle musíme je dostat. Nejdřív tady toho prvního a pak toho druhého, jo? Jo, už jdem na to. On se nějak seknul. Až to teď musíme nejde. Využít. Máme to! Možná, jo, dobrý. A co teďka? Jo, už se vzdává. Jo, teda škoda, že jsme proti němu nefajtili. Maki, pojď sem. On tam stále je. Proč tam ten Santez? Tak to je dobrý. Proč tam je? Tvůrce story je asi, tak trochu na to zapomněl, že by už tam neměl být, no. Nevadí, a stále je trošku divný, no. Ježiši, a proč je tady? Mám ho tady dvakrát, dvojček, který je pravej. No, tady je zlej. A stromeček jako nemáme na to, nasvícenej. Asi ne. Asi, to neumějí, ty stříci prej... tu nejsou, víš, no. Jo, jasný. Nebo třeba jako ty světilka a koule už jsou prostě jako, jak to říct, zastaralý a už se to prostě jednou třeba na ten stromeček vůbec dávat nebude. A budete tam mít prostě jenom tu hvězdu nahoře nebo cokoliv prostě, co se dává nahoru, že jo. No počkej, jo, tyko, že teprve teď to zapínají, ježíš. Sakra, moje teorie byla lepší. Aspoň by s tím nebylo takový sraní, nezabírávám krabice prostě někde doma a čus, že jo, prostě jenom máte stromeček a čus. No jasně. Nevadí, ale musím říct, že se mi celkem líbí. Jo, je to taky normální, ne moc přehnaný. Přesně. Takže je to fakt hezký. Jinak stromeček je krásně plný, což by měl být, nemám ráda takový ty koště, tak když si někdo koupí, že chce prostě stromeček, který je živej. Není na tom nic špatného samozřejmě, ale někdy fakt si koupil takový koště, tak který vypadá fakt hnusně. Jo, no. Takže tak, no jinak my máme krásný konec, takhle na závěr, což je fajn, všechno jsme vyřešili, Vánoce budou, Vánoce jsme dostali, nebo dárky jsme dostali, Santa byl tak jako osvobozený, nevíme, jestli jeho dvojče nebo jeho pravý dvojče, chápeme se, byl tam prostě dvakrát. My se uvidíme u dalšího videjka, mějte se krásně a čus. Čus.